First round finish came in the fight between Lucia Zabova and Kristina Nedza. From the opening moments, Zabova pressured Nedza relentlessly. Vašich příběh, když tam do sebe žduchli, tak jenom a už se to rozjíždí. Lucia nemůže tak, řekněme, zkracovat. Měla by si dát pozor na ty tvrdé ruce, které určitě především v prvním kole budou lítat. Her tactic paid off quickly, as she dropped Nedza with a brutal head kick just a minute and a half into the fight. Prostě ještě nepoznala porážku, teď krásně protáhla zadní. Koleno, pokus o loket ještě jeden, ale to nejsou údery, které by mohly rozhodnout. Teď natlačila Nedzu. Dobře, Sabová kombinuje, promiň. Hezký ranking je konec! Tak tady je! Tady už byl jeden pokus, ale Nedza udělala v tu chvíli krok dozadu. Dobře protažená zadní a pojďme se podívat. Bim! Nedza ji vůbec neviděla, měla ruku dole, strašného na ní řítí. Záhlava.